Okej, hele, zkusíme teď jednu hru s těma brýlema. Tak, aby mi takhle jak seděli. Můžeš si prosím sudat ty brýle a ukázat, já chci vědět, jestli jsou real. Hej, to nejsou real brýle, jakože. Chápeš, to nejsou jako real brýle dioptrický, to jsou prostě brýle MLG, chápeš. S těma brýlema vyzráš drsně, tak to je jedině dobře, brácho. Akorát ono je úplně špatný, já na to úplně musím takhle koukat, abych na to dobře viděl. Hej, já budu rád, když s těma brýlema dám jeden kill, protože já prostě vidím úplně tmavě všechno, normálně jak kdybych byl ve vesmíru, chápeš. A ono se jako možná zdá, že to je lehký, ale ono to je docela hard. Okej, okay? Ono to je docela hard. A i takhle do dálky prostě nevidím s těma brýlema, prostě nevidíš nic do dálky, chápeš? Ono to je celkem hard, bro. Tak, náboje, pěkně. Jako loot not bad, akorát chtěl by to lepší taktikalku, že? O, boj, pěkně, to se mi líbí. Bracho, já do dálky prostě nevidím nic, Oh shit, dude! Easy peasy, lemon squeezy. Oh! Clip this, baby! What the fuck? Kámo, hej, já s ním začnu hrát normálně, pořád. Hej, hoši, já s těma brýlema, já budu hrát jenom s těma brýlema od téhle doby. A já vidím, že nic nevidím, chápeš? Si takhle do dálky se musím podívat jakože normálníma očima. Sice trochu podvod, ale vhynot. Já se, hele, normálně já, když se takhle rozlíším, tak u toho se prostě musím strašně soustředit, chápeš? To je fake nebo real brýle? Hej, kam to jsou real brýle, vidíš? Normálně real brýle, brácho, halo? To není fake. Budeš hrát aj s fanoušekama, uvidíme, ale potřebujeme dát dneska na stream win s těma brýlema. Sice jenom 3 killy, o, tady je týpek. Já už si fakt nic s tím nevidím. Oh shit, brácho. Kamu, já jsem rád, že normálně vidím na ten monitor jen tak. A tady dávám takový hezký fragy, bro. Kamu, já bych tebou bych se tak styděl, bráško. Ono je fakt hard. Dát něco s těma brýlema. Baby, kdo je MLG troller, kamu já to netrolim, ale ono to je fakt, hej, už je ono to je fakt hard s těma brýlema. Ale jako 5 killů to není špatný vůbec. Oh boy, ja. Hezky. Odkaď mohl po nás střílet, doši? Proč mi to vystřelilo?
Kámo, to mohl být tak hezký, kdo mi ho vyžral? Hajzle. Jak já bych si tak rád vzal double heavy, ne? Ale prostě nemůžu, chápeš to? Chápeš to, baby? Proč se no skin, proč se tak těm brailím hodí, chápeš? Děkuju moc melonku za 25 korun, hned se ti budu věnovat. Hned, dej mi chvíli. O, to je no skin. Nice, let's go baby. Ještě dva hoši, ještě dva čete. Držte mi palce, jako nikdy ví, dřív. Já se úplně klepu, chápeš, protože kdybychom vyhráli v těchto brailích. Doufám, že ty lidi, co jsou proti nám, jsou nějaký loupáci. Nevím vůbec odkaď, vůbec nevím. Hoši, jedna ve jedna! GG, možná, prosím, já chci vyhrát v těch brailích, baby. Má hit. Oh, let's fucking go, baby! Oh shit, kápo! Čo ti jebe?